Jo, děkuji za úvod. Jsi říkal, že otevře všechny auta, tak já vás hned ze začátku trochu zklamu. Já budu mluvit jenom o tom otvírání zámku u dveří. Ty bezdrátové věci, to bych chtěl nějakého radioamatéra, který se v tom vyzná víc. Na to bych si netrouf. Já možná začnu otázkou, kolik z vás má flipper? Docela, no já nevím, tak pětina možná, docela dobrý. Já začnu představením. Moje jméno je Adam, spolu se mnou je tady můj delfín Tarmax, nebo píše se to se čtyřkama, tak nevím, jestli to tak má číst nebo ne. Já pracuji jako vývojář ve firmě 2N Telekomunikace, kde mimo jiné posledních pár let trochu vrtám i do RFID. Takže krom toho, že to RFID je koníček, tak jsem se k tomu dostal i pracovně. A jinak jsem spoluzakladatel dílny tady na Strahově, která má venku stánek, takže pokud jste tam nebyli, tak se určitě stavte. Flipper Zero je projekt, nebo začal jako kickstarterová kampaň někdy v roce 2020 a byl poměrně hodně úspěšný. Takže vybrali mnohonásobně víc, než kolik si původně slibovali. Díky tomu se do toho flipru, do té kouzelné krabičky, dostalo mnoho věcí, které původně ani nechtěli jako řešit. A akorát, že to přišlo v trochu nešťastnou dobu, takže trvalo vlastně 2 roky, nebo no, podle toho, jak jste měli štěstí, 2 a více let, než jste jako dostali toho svého delfína. A od té doby se jim povedlo vlastně flipr poměrně spopularizovat. A i ta komunita kolem toho je docela aktivní, takže tam přibývají nové funkce a podobně. Flipper začal jako takový, to je podtitul, který najdete v dokumentaci, že to je vlastně taková hračka pro geeky, řekněme, ale vypadá to jako hračka, pokud někdo znáte, tak inspirovaný je to Tamagotchim, což jako ať už tvarem, tak tou pohádkou okolo, že tam je nějaký delfín a že se o něj musíte starat a podobně. Ale krom toho, tam vevnitř najdete fůru zajímavých věcí. A jak už tady padlo, tak má to nějaký subgigahertzový rádio, takže se s tím dá komunikovat bezdrátově. Je tam nějaký infračervený port, takže můžete třeba ovládat televize, když na to přijde. Je tam iButton zezadu, tadyhle, takže pokud máte iButton přístupový systém, což už je dnes taková obstarožní technologie, tak na to použít můžete taky. Má to samozřejmě USBčko, takže můžete připojit počítači USBčkem, máte tam Bluetooth, takže je k tomu aplikace na telefon. No a to, co nás dneska bude zajímat nejvíc, tak to má právě i RFID funkcionalitu, a to ať 125 kHz, tak 13,56, takže chcete i RFID a NFC. Flipper, řekněme, že to není jakoby, když to tak některé média podávají, tak to není jako nějaký revoluční zařízení. Jim se povedlo vlastně vzít mnoho existujících projektů a našťouchat je do takového hezký malý krabičky, dát tomu hezký GUIčko a spopularizovat to. Ale zatím vlastně je fůra projektů, který tohleto umožnili. Vlastně Flipper hodně věcí převzal z projektů, který byly zaměřený na tu jednu konkrétní věc. Takže třeba tam je to subgigahertzový rádio řeší čip, který se jmenuje CC1101, a pro něj existoval tady ten projekt Yardstick, kde právě byl jenom tady tenhle ten čip a USBčko. Takže jako funkčně to bylo ekvivalentní, ale potřebovali jste k tomu počítač, což bylo jako trochu nepraktický. A podobně bylo různý projekty vlastně pro každou tu periférii. Takže třeba, když se budeme bavit o tom RFID, tak takovej praotec všech těch zařízení je Proxmark, a zjistíme, že vlastně fůra té funkcionality, která ve Flipru je, tak je tam díky tomu, že byla předtím implementovaná v Proxmarku. Takže Flipper vlastně není žádný
úplná revoluce, je to něco, co jsme tu měli, jenom je to mnohem pohodlnější na používání. Díky tomu se vlastně Flipper stal jako hodně populární, a to i mezi, řekněme, laickou veřejností. Najdete všemožný videa, kde tím právě otvírají víčko od nabíječího portu u Tesly, otvírají různé dveře, garáže a podobně. Často to působí jako sci-fi, že prostě kouzelnou krabičkou otevřete něco, co člověk draze zaplatil, nějaký bezpečnostní systém, aby to nešlo, a ono se to dá obejít takovouhle malou věcí. A jde to mnohem dál, třeba přes Amazon Flipper nekoupíte, tam ho zabanovali, vůbec se nedá koupit. Paradoxní je, že třeba u nás ho koupíte v Kauflandu, ale na Amazonu prostě máte smůlu. A pak se začnou objevovat i různý jako vyloženě varovné zprávy, třeba tohle to je nějaká odnož New York Police Department, tak má nějakou antiteroristickou organizaci nebo část, která analyzuje nějaký hrozby, a ty napsali článek, že Flipper Zero je strašně nebezpečný a že by to používali nějaký teroristi a tak. Pak to vede od jako z té hackerské strany té komunity, tak to vede na různý reakce, kdy se třeba jako, jestli zamyšlení na to, jestli v zemi, kde kdokoliv může mít zbraň, tak jestli jako je opravdu nutný považovat Flipper za nebezpečný zařízení a podobně. Ale nejenom v zahraničí byly takovýhle videa a různý reakce, i v české kotlině najdeme nějaký videa, který upozorňují na to, jak je Flipper nebezpečný. Byť se jakoby snaží trochu edukativně, ale jsou to, řekněme, populární videa. A mě třeba, když jsem koukal na tohleto video, kde se vlastně dva baví o tom, jak Flipperem jde kopírovat klíče a podobné věci, a ten, co to jako předvádí, tak řekněme, že nemá úplně ty technické znalosti, co se tam vlastně děje na pozadí, a ten druhý je z toho úplně jako v šoku, co s tím jde dělat. A nejzábavnější je pak ta část, kdy se ten, co nemá ty úplně technické znalosti, snaží vysvětlit tomu druhému, co se tam vlastně děje. Tak to mi přišlo celkem fascinující, jak lidi mají představy o tom, že nějaký bezpečný karty a nebezpečný karty, tak jak to vlastně funguje. No a tak jsem si právě říkal, že bych mohl udělat přednášku, kde se koukneme na to, co vlastně ten Flipper dělá na pozadí, protože tady jsme jakoby na technické konferenci, takže nás většinou zajímají ty technické detaily a ne ta idea toho, že to je kouzelná krabička, ale chcem vědět, jak to opravdu funguje. Tak na to se právě teď během téhle přednášky zkusíme kouknout. Jak už jsem říkal, budeme se bavit jenom o tom RFID a NFC, protože to je něco, čemu si troufnu říct, že trochu rozumím. Budeme řešit jenom ten scénář pro přístupové systémy, takže pokud třeba používáte NFC na placení, tak jak kopírovat platební karty, tady probírat nebudem. A vlastně z těch různých vektorů útoku, který na ten přístupový systémy můžete dělat, tak my se koukneme jenom na ten, kdy kopírujete karty. To znamená, chcete někomu přečíst kartu, ideálně, aby o tom nevěděl, jako ten útočník, a pak ji chcete nějakým způsobem odemulovat před tou čtečkou a získat tam přístup. Já budu chvíli přepínat vždycky jako z pohledu toho útočníka a pak z pohledu toho, kdo by se tomu chtěl jako vyvarovat, tak co je jako potřeba s tím dělat. Projdeme si jednotlivý nějaký karty, nějaký technologie, který jsem vybral, který jednak Flipper umí a druhak mi přišli, že jsou poměrně používané, takže se s tím můžete setkat někde. A vezmeme to od těch nejjednodušších a postupně si budeme říkat, jak by se to dalo vylepšit, až dojdeme do nějakých, k nějakým kartám, na který je Flipper krátkej. Tak snad stihnem všechny projít. První, co by vás mohlo zajímat, je, že bavíme se tu o low frequency, těch 125 kHz kartách, a o high frequency. Jak vlastně poznat, co je co, protože ta čtečka je černá krabička s nějakým světýlkem na zdi, tak do Flipperu můžete nainstalovat aplikaci, která se jmenuje RFID detektor. Pokud Flipper pak vezmete a přiložíte ho na tu čtečku, tak on vám řekne, jestli to je ta 1356, anebo je to těch 125 kHz.
Takže minimálně můžete začít tímhle, abyste zjistili třeba, co ta čtečka podporuje za technologie. Klidně se vám může stát, že tam budou svítit obě, protože jsou multifrekvenční čtečky. To začneme těma úplně nejjednoduššíma kartama, tak to je třeba těch 125 kHz, který potkáte dneska všude možně ještě. Aspoň v té naší středoevropské kotlině, nebo v Evropě, je hodně rozšířená karta od firmy EM Microelektronika. Je to jako, řekněme, rodina karet, všechny začínají na EM 4100 nebo 4200 a pak tam může být nějaký číslo, ale většinou se označuje jenom takhle. Je to v podstatě karta, která je víc jak 30 let stará. Nevím přesně kdy, ale zhruba v těch 90. letech tahle technologie vznikla. A z toho plyne, že to není úplně jakoby výdobytek moderní kryptografie, řekněme, protože tam není vůbec žádná. Jak to zhruba funguje, je tak, že máte nějakou čtečku, tohle je screenshot z datasheetu přímo. Máte nějakou ten transceiver, což je ta čtečka, a máte ten transporter, což je ta karta. Ta čtečka vysílá elektromagnetický pole, v podstatě jako posílá sinusovku do té antény nebo do té cívky na těch 125 kHz ani jinak nic jiného nedělá. Furt vysílá tady tohleto pole a to, co dělá ten transporter nebo ta karta, tak z tohohle pole si vezme napájení a on pak umí jakoby tu svoji část umí modulovat nebo zatěžovat to elektromagnetické pole, takže ve finále, když ta čtečka zpátky čte to, co vysílá, tak zjistí, že tam jsou takové jakoby schody. Takže to pole těch 125 kHz je modulovaný tím tagem a používá se většinou ASK, že moduluje amplitudou, nebo je to digitální komunikace, takže řekněme, že buď tam ten propad je, nebo není, anebo se používá frequency shift keying, což je, že vlastně ta modulace je v různých částech té sinusovky, řekněme, zjednodušeně. Z tohohle vyplývá, že ta komunikace je jenom jednosměrná. To znamená, ta čtečka s tou kartou tím směrem od čtečky ke kartě vůbec nekomunikuje a jediné, co se tam děje, je, že ta karta vysílá nějaký data. V těch nejčastějších 125-kových kartách to funguje tak, že ta karta má od výroby nějaký unikátní číslo, třeba tady u té karty je to 5-bajtový číslo a tohleto číslo, jakmile je v tom elektromagnetickém poli, tak vysílá furt do kolečka. A jedno, jestli to čte čtečka, jestli to čte flipper nebo kdokoliv, jakmile se ta karta objeví v tom elektromagnetickém poli, tak periodicky vysílá číslo. To znamená, že to číslo z toho dostane úplně kdokoliv a pokud to chcete emulovat, tak vám stačí vlastně nějaký celkem jednoduchý zapojení na to, abyste mohli takhle jakoby stejným stylem vysílat váš kód, který chcete odemulovat. Flipper to samozřejmě dělá. Když si vemete, tak Flipper uvnitř má procesor, který běží na nějakých zhruba 60 MHz, nevím přesně, ale je to prostě řádově desítky MHz, tak tohleto z těch 120 kHz jste schopný odpočítat jakoby softwarově. Takže ten hardware, který k tomu potřebujete, je v podstatě v minimalistické variantě jeden transistor, kondenzátor a cívka. Víc k tomu vlastně nepotřebujete. Ten flipper tam má samozřejmě ty elektroniky trochu víc, protože vy chcete třeba to kalibrovat a mít nějaký lepší vzdálenosti a podobně, ale vlastně je to softwarová implementace. Takže můžete ve flipperovi vlíst, že chcete číst kartu, tam se spustí nějaký čtení, tady právě vidíte, jak tam přeblikává to ASK a FSK, protože on zkouší různé technologie. A když se mu to teda povede, tak vám vypíše, jestli něco přečet. A ten první řádek, že nahoře vidíme, že to je opravdu ten EM4100, to první číslo, to je těch 5 bajtů. A ty dva řádky pod tím, tak vy to číslo jste schopný reprezentovat různě.
Takže tady tenhle ten případ je to číslo v desítkové soustavě. Některé přístupové systémy nebo na některých kartách to najdete i zezadu, tak tam je napsané to číslo v desítkové soustavě, tak abyste si to nemuseli přepočítávat, tak Flipper vám to přepočítá sám. Když už to máte teda načtený, tak co s tím dál, že jo? Můžete si to uložit, anebo to můžete odemulovat. To, že to uložíte, tak to je to samé, jako že to budete emulovat později, ale tak můžete dát, že to chcete odemulovat rovnou. Flipper se zamyslí, spustí nějakou softwarovou implementaci a v tuhle chvíli vlastně emuluje to číslo té karty. Takže jste de facto tu kartu skopírovali. Těch karet na 125 kHz je celá řada, všechny fungují stejně a typicky se liší, jako, jakou modulaci se používá, kolik tam je bytů nebo bitů ty informace, jak se tam třeba počítá nějaká parita nebo kontrolní součet a podobně. Když si to jako projdete, tak tam uvidíte ten EM410, co jsem mluvil, pak fůru dalších, ale najdete tam třeba i tady z české provenience karta od Jablotronu, která funguje stejným principu. A když dáte to čtení, tak on právě zkouší různé karty a jednu z nich většinou najde. Když to jako vemem, jak to vlastně funguje, tak je tam ta jednosměrná komunikace, to číslo nebo ten identifikátor té karty, který ten přístupový systém pak bere jako, že to je, identifikuje toho majitele té karty, tak vlastně není vůbec nějak zabezpečený. Jak jsem říkal, je to asi 30 let stará technologie a v té době jako to vzniklo, aby to bylo, řekněme, pohodlný pro ty uživatele, protože alternativy byly dost jako nepraktický, takže v té době jako by úplně o tu bezpečnost nešlo. Nevím teda, jestli když tu kartu vymýšleli, tak ještě mysleli, že ještě po 30 letech se to bude takhle používat, ale hod to tak máme. Takže teď je jako otázka, jak to můžeme vylepšit, tohleto. Řekněme, že máte přístupový systém, který používá tuhle kartu a chcete něco lepšího. Tak jednak bychom tu komunikaci mohli udělat obousměrnou, aby tam jako bylo nějaká možnost komunikace z čtečky směrem ke kartě. A druhá k těch 125 kHz vám diktuje i přenosovou rychlost té komunikace, takže bychom to mohli chtít zrychlit. Tak přichází ty high frequency, tedy 13,56 MHz karty. Taková jako hodně často používaná je MyFair Classic. Je to taky skoro 30 let, nebo trochu míň, ale furt je to jako docela stará karta. Původně od Philipsu, ty pak koupilo NXP, takže dneska je to firma NXP. A tady v těch 13,56 MHz kartách už je mnohem víc jako standardů a norem, takže tahle ta karta komunikuje podle komunikační normy ISO 14443. Tak se pojďme nejdřív kouknout na tu normu. Tahle ta norma vám definuje, jak s tou kartou komunikovat. Když to srovnám, třeba mnoho z vás asi zná OSI ISO model, který se používá v počítačových sítích, tak tady tahle ta norma řeší, řekněme, tu část od té fyzické vrstvy až po TCP. Je to zhruba ekvivalent TCP. Nemá to jako úplně stejný, ale dalo by se to s tím srovnat. A říká vám to teda, jaký modulace to používá, jak se tam má komunikovat, jakou rychlostí, jak se počítá CRCčko, jak se navazuje vůbec ta komunikace a podobně. Tahle norma taky říká, že každá karta musí mít nějaký unikátní identifikátor, teda on nemusí být unikátní celosvětově, ale musí být unikátní během té komunikace s tou kartou. Takže zase, když to srovnáme s těma počítačovými sítěma, tak je to něco jako MAC adresa. MAC adresa by taky měla být unikátní, že jo, a ty věci okolo, tak to by mělo platit i tady. Takže si někdo řekl, že když už tam máme ten identifikátor, tak ho použijeme na identifikaci té karty nebo toho majitele té karty. Samozřejmě je to komunikace, takže si ji můžeme odposlechnout. Flipper úplně neumí odposlouchávat komunikaci, takže tady je taková ilustrační fotka, kde je použitý Proxmark, kdy můžete vzít kartu, Proxmark přiložit ke čtečce a udělat si sniff té komunikace mezi tou kartou a tou čtečkou. Takže to si můžeme prohlídnout. Proxmark vám to takhle hezky obarví.
To je bílý řádky, nebo ty žlutý řádky jsou to, co vysívá čtečka, bílý řádky jsou to, co odpovídá karta. Vždycky tady u téhletý normy to funguje tak, že je to požadavek odpověď, čtečka se na něco zeptá, karta ji odpoví. Ten první řádek, tamhle na konci je ještě nějaký vysvětlení, tak to VUPA je wake up, a protože je to ISO 14443A, tak tam na konci je Ačko. Ne, ještě existuje B varianta, která je podobná, ale třeba používá jiný modulace a tak, ale tady se bavíme o tom Ačku, tak je to i v tom názvu. Tím jakoby se inicializuje ta komunikace a to, co nás zajímá, je to, že hned ten další příkaz, který posílá ta čtečka, tak na to karta odpovídá tady tímhle tím a to 7049AB28 je IDčko té karty. Že to IDčko té karty tam prostě proletí plaintextem normálně po té komunikaci, není to nějak zabezpečený. Pak je tam ještě druhý krok, kdy říká čtečka té kartě OK, tak já chci mluvit s tebou a řekne jí to IDčko. Kvůli tomu tam to IDčko je, ono tam není jako na nějaký, jako abyste ho používali pro nějakou, řekněme, citlivou autentizaci nebo něco takového. No a tohle to samozřejmě umí Flipper, takže když přiložíte Flipper ke kartě, tak tam ještě proběhne nějaký slovníkový útok, k tomu se ještě dostaneme, ale výsledkem je, že zase vám řekne nějaké informace. Vidíte tady to UID té karty, to bylo těch 70 a tak dále, co jsme viděli na tom předchozím slajdu. A můžete dělat to samé, co jste mohli předtím. Můžete to rovnou použít na emulaci a pokud máte přístupový systém, který závisí na tom IDčku, tak ho můžete rovnou takhle jakoby použít. Takže oproti tomu EM4100, tak už máme sice obousměrnou komunikaci, relativně rychlou, ale úroveň zabezpečení nám zůstala stejná, je to jenom mnohem komplikovanější. Žádné zabezpečení tam není a ani jakoby to IDčko není cílem, aby bylo zabezpečen, že bez toho by to nefungovala ta komunikace. Co je ještě jako paradoxní je, že podle té normy to IDčko je sice 2/32, jenže ta norma říká nějaký prefixy a nějaký jako oblasti toho IDčka, který by výrobce měl používat, takže ono ve finále vám zbyde asi 3,7 milionů kombinací a těch karet, vzhledem k tomu, že se vyrábí někdy od roku 95, tak se jich vyrobilo, odhaduje se spíš jako k miliardě třeba. Takže jakoby v jedné firmě šance, že budete mít kolizi těch IDček je malá, ale prostě v podstatě je to jistý, že nějaký kolize budou. Ta norma ještě definuje 7-bajtový IDčka, k tomu se dostaneme za chvíli. Když to jako srovnám, tak je to vlastně taková jako HTTP komunikace. Není to HTTPS, protože je to v plaintextu a prostě se zeptáte, dostanete odpověď, žádné zabezpečení nebo žádná ochrana proti kopírování tady není. Krom toho, že to je teda složitější než ten předchozí případ. Tak jak by to šlo jako zase vylepšit, že jo? Já ustoupím trochu stranou a kouknem se na mladšího brášku MyFairu Classic, MyFair Ultralight. Je to taky karta, která komunikuje tou samou normou, takže to, co jste tam viděli, tak by vypadalo úplně stejně. Ultralight je navržený, aby byl co nejvíc levnej, takže on jakoby ten cílí spíš na takový jednorázový lístky do autobusu nebo vstupenky na koncerty a podobně. To je jakoby use case toho Ultralightu, ale protože je levnej, tak se jako dostal i do jiných míst. Takže třeba pokud provozujete hotel a každý den vám jako hosti ztratí 10 karet, že jo, tak nechcete jako furt měnit karty. Takže jdete potom, aby ty karty byly co nejlevnější. Takže třeba Ultralight jsem viděl v nějakém hotelu jako hotelovou kartu. Ta karta, už ten systém většinou nezávisí na tom IDčku, ale na těch datech, které jsou na té kartě. Ultralight funguje tak, že tam máte nějakých zhruba 100 bajtů uživatelské paměti, tam si můžete uložit, co chcete a můžete říct, jestli ty data jsou normálně otevřený, kdokoliv jim může změnit, anebo je můžete říct, že jsou read-only, anebo že jsou jako i pro zápis a to read-only nebo pro zápis můžete podmínit heslem. Takže je tam 32-bajtový
bytovej, pardon, 4-bajtový heslo tam je, který vy musíte té čtečce poslat, jinak vám žádný data jako nebude reagovat na ty příkazy pro čtení nebo pro zápis. Navíc tam má ještě jako bezpečnostní feature, že můžete říct, že počet pokusů o neúspěšnou autorizaci je, myslím, že tam je 16 pokusů, tak když přešvihnete 16, tak ta karta se zcihlí de facto. Zablokuje se a prostě host třeba bude muset na recepci, aby mu dali novou, protože tahle čas se mu to někdo pokoušel přečíst. Podobných karet jako na tomhletom principu, že tam je nějaká uživatelská paměť a nějaký heslo, kterým tu kartu můžete zabezpečit, tak je tam víc, nebo existuje víc, nejenom od NXP, ale třeba i od STM a od fůry dalších. Důležitý je, že to jsou jako karty, které jsou navrženy fakt na to, aby byly levné, takže žádná kryptografie, nic takového tam není, ale je tam to heslo aspoň. Třeba tu kartu od toho STčka používá IKEA ve svém RFID zámku. IKEA je v reverse engineeringu takový jako oblíbený cíl, takže i tady ten zámek se s ním dá docela vyhrát, takže asi víte, kam tím mířím. Tady už ta komunikace je trochu delší, já vám to trochu přiblížím a trochu tam přidám nějaký popisky. Nebudem úplně jako řešit, co konkrétně se tam děje. Ty růžové části, to je to, co tam bylo předtím. Jenom tady u té karty to IDčko je 7-bajtový, takže se jakoby přenáší na dvakrát. No a náš zajímá spíš ta zelená část. Tam na začátku ty první dva zelený boxíky, tak ty jenom říkají, že s tou kartou, jako jí říkáte, já budu chtít číst data a tak dál. Ona vám pak řekne, OK, ale potřebuju na to heslo. Bez hesla se s tebou bavit nebudu. Takže tady ta část, to je to heslo. Takže ta konkrétní karta, kterou jsem tam měl, měla heslo C7 a tak dál. Ve chvíli, kdy tohleto jí jako pošlete a autorizujete se, tak ten poslední řádek říkáte té kartě, hele, já budu číst obsah té paměti od adresy 0 do adresy 1D. A ona vám pošle ty data. Takže když budete mít kartu s tímhle IDčkem a pošlete tomu zámku tady tyhle ty data v tom posledním řádku, tak ona vám odemkne. Tohleto je vlastně, přenos těch dat není nějak zabezpečený. Potřebujete znát to heslo, ale ve chvíli, kdy ho znáte, tak se dá to heslo odposlechnout nebo dělat různé další věci, ale pokud ho znáte, můžete komunikovat s tou čtečkou a ona vám, nebo s tou kartou, vyčíst si ty data a pak tu kartu emulovat stejným principem, jako jste emulovali to IDčko. Zase je to trochu složitější, ale musíte znát to heslo. Takže ten man in the middle, nebo to snifování té komunikace, co jsem dělal já, tak se dělá blbě tak, aby to o tom ten majitel té karty nevěděl. Slovníkový útok jako zkusit můžete, ale vzhledem k tomu, že pokud na té kartě je aktivní ta ochrana, tak po 16 pokusech máte smůlu a to heslo je 2/32, takže jako těch 16 pokusů je málo. Nicméně viděli jste, že ta komunikace není nějak zabezpečena, takže Flipper může říct čtečce, ahoj, já jsem karta, pošli mi heslo. Čtečka mu pošle heslo a Flipper řekne, je, došlo k chybě komunikace, já už s tebou dál nemluvím, dáte ho pryč, máte heslo. Ta čtečka si myslí, že jste přiložili kartu a dávají ji pryč moc rychle, takže tam došlo k nějaký chybě. No a Flipper v tu chvíli zná heslo a vy můžete jít k té kartě, přiložit to ke kartě a přečíst ty data stejně, jako to bylo v těch předchozích případech. Má to jeden háček. To totiž předpokládá, že to heslo bude na všech kartách stejný. A pokud vyvíjíte nějaký aplikace, nebo třeba jste někdy uchovávali heslo v databázi, tak uchováváte heslo v databázi v plaintextu? Většinou ne, že jo. Ukládá se tam nějaká hash a hash nestačí. Většinou je to heslo nějak osolený. Znamená, v databázi máte, vezmete to původní heslo, přidáte k tomu nějakou sůl, něco z toho spočítáte a tohle něco si uložíte do databáze. No, to samé můžete dělat tady. Používají se na to nějaký derivační funkce nebo key derivation, což znamená, že z té karty vy víte to IDčko. To IDčko má každá karta jiná, plus, minus,
A což znamená, že vy můžete říct nějaké to svoje tajné heslo, které nechcete nikomu říct, vzít to IDčko a spočítat z toho nový heslo. A tohle to nový heslo použijete na té kartě. V tuhle chvíli každá karta má jiný heslo. Takže když vy vezmete flipra a půjdete jako na blind zkoušet, jestli vám ta čtečka řekne heslo, tak vy nějaký IDčko na začátku musíte poslat. Takže jí pošlete nějaký IDčko, ona vám zvrátí heslo spočítan pro tohleto IDčko a tím pádem jako tu kartu neodemknete, protože bude mít heslo jiný. Takže se to dělá tak, že vy musíte fliprem nejdřív načíst tu kartu, tím získáte IDčko, neznáte heslo, takže jako karta vám řekne IDčko, vy pak jako skončíte komunikaci, protože heslo nevíte. Vemete flipra, flipr ví to IDčko, takže jdete ke čtečce přiložíte flipra, on řekne, hele, já jsem karta s tímhletím IDčkem, pošli mi heslo. Čtečka vám pošle heslo, že jo, a uděláte to samé, co jsem popisoval předtím, řeknete, je, ono to nefunguje, ale máte heslo. A s heslem můžete jít k té kartě, přečíst tu kartu a tím máte všechny data, které na té kartě jsou a už můžete fliprem emulovat veselé tu kartu. Takže je to tady takový jako, musíte dvakrát k tomu člověku, který má tu kartu, nějak se k němu dostat, ale flipper vlastně vám to celkem zjednoduší, protože on vám řekne, přiložili jste Ultralight, chcete získat heslo, tak v menu dáte, jo, chci získat heslo, on vám řekne, tak to přiložte ke čtečce. Takže vlastně flipper vám tam dá průvodce, jak tohle to udělat a vůbec nemusíte tušit, co se tam děje. Což je jako hezký, ale z pohledu té bezpečnosti to žádná výhra není, že jo? Protože už to neautorizujete toho majitele té karty na základě toho IDčka, děláte to na základě dat, což je jako hezký. Ty data jsou chráněny heslem, že jo? To je dobrý. No ale to heslo, kterým to je chráněné, se přenáší v plaintextu a to je špatný. Takže jako je to, pokud víte, jak funguje HTTP Basic autentizace a budete ji provozovat na HTTP, zase bez žádného šifrování, tak to je zhruba to samé. Na to heslo se dá se s ním dělat všechno možné. Takže jak to vylepšit? Že jo? My tam chceme přidat tu kryptografii, aby ta komunikace byla šifrovaná a tím pádem to heslo nemohl jen tak někdo zjistit. Tak se vrátíme k tomu MyFair Classic, který kryptografii nějakou má. Ta karta MyFair Classic je poměrně stará, že jo? To jsme tam už měli. Takže byť je mnohem složitější než ten MyFair Ultralight, tak tím, že se vyrábí dlouho, tak už je poměrně častá a poměrně levná. Má trochu víc paměti, jste schopný koupit MyFair Classic, který mají až 4 kilobajty. Funguje to tak, u toho MyFair Ultralight jsme měli jedno heslo. Tady u toho klasiku to funguje tak, že ta paměť je rozdělená do bloků a vy jste schopný každému bloku určit dvě hesla a říct, já nevím, první heslo je jenom ke čtení, druhý heslo je pro zápis. Nebo dá se to jakoby trochu víc konfigurovat. Ta komunikace, tohle to zní zatím fajn, že jo, máte tam hesla, je to zašifrovaný a tak. Problém je, že ta šifrovaná komunikace používá algoritmus, který se jmenuje Crypto 1. Což je proprietární algoritmus, který vymyslel Philips. Tajili ho strašně dlouho, nebo doteď není jako veřejný, to jenom existuje v URA paperu, kde je popsaný, jak funguje, ale byl jako strašně dlouho tajený. Když se v tom budete šťourat, tak zjistíte, že ty první autoři, kteří publikovali, jak ten algoritmus funguje, tak skončili u soudu, protože Philips je zažaloval. A různý jako zajímavý povídání kolem toho se dají najít. Takže ten algoritmus většinou, jak to tak bejvá, když je nějaký algoritmus tajený a je to něco, co jste si upekli doma, tak je děravý jak cedník. Takže ta karta si vyráběla někdy těch 90 nebo začátkem 2000 a od 2008 je považovaná za jako prolomenou a neměla by se používat pro nic jako důležitýho. Ale je levná, takže se používá, že jo. První, co můžete udělat, a to bylo vidět i, že jo, když jsme ho četli poprvé MyFair Classic, tam na tom příkladě, tak tam proběh slovníkový útok. MyFair Classic nemá omezený počet pokusů na hesla, takže to může, záleží, kolik máte času, můžete to zkoušet do Aliura. Nicméně brute force je furt jako dost neefektivní, takže
existují známí klíče, které různé systémy používají. Tady třeba najdete na tom odkazu je aktuální slovník, který má v sobě nahraný Flipper. Je tam asi 1,5 tisíce hesel různých přístupových systémů, lítaček a podobných. Prostě lítačka teda není MyFair Classic, ale prostě podobných systémů všude možně po světě. Navíc krom toho, že ten Crypto 1 je jako špatně z matematického pohledu, tak MyFair Classic pak měl fůru různých zranitelností. Takže třeba pokud jste změnili všechny klíče, nebyl tam žádný, který byste znali, protože v defaultu jsou tam samý nuly, ale pokud žádný klíč neznáte, tak je ta karta trochu bezpečnější, než když znáte aspoň jeden. Když znáte aspoň jeden, tak tam jsou zranitelnosti, které vám umožňují dopočítat nebo nějakým způsobem zaútočit na tu kartu tak, abyste získali všechny ostatní. Takže pokud na té kartě v tom slovníku je aspoň jeden klíč, tak vám to dost výrazně pomůže. Pokud teda ta karta používá víc než jeden klíč, pokud je tam jeden, tak je to jedno. No. Existuje MyFair Classic EV1, což je jakoby druhá generace, nicméně že je to novější, je to dražší, takže se jako používá míň. Najdete ji tam, kde jako na to si zamysleli nad tím, že by s tou bezpečností chtěli něco dělat, ale není tam jakoby dost prostředků na to, aby přešli na jinou technologii. Takže MyFair Classic EV1 je zpětně kompatibilní, opravuje ty chyby, které tam byly třeba tím, že tam byl slabý generátor náhodných čísel, ale to Crypto 1 musí používat kvůli zpětné kompatibilitě úplně stejně. Takže ty útoky, které jdou proti tomu šifrovacímu algoritmu, na to fungují stejně. Když jsem říkal, že slovníkový útok, že jo, a předtím jsme se bavili o tom derivování těch hesel, tak slovníkový útok bude fungovat v případě, že tam žádná derivace těch klíčů není, že mají všechny karty stejný klíč, což jako bezpečnostního pohledu nebo z IT a podobně, že jo, ty hesla nechcem hashovat stejným algoritmem, nebo nechcem ukládat hesla v plaintextu do databáze, takže byste si řekli, že to přece nikdo nedělá. No, ale jsou takový a třeba tohle je moc pěkná přednáška, asi půlhodinová, o tom, že v Bostonu mají lítačku, v Bostonu je MIT, že jo, takže tam fůra všetečných lidí a od roku toho 2008 tam pravidelně na to vždycky někdo zaútočí. Najdou tam nějaké zranitelnosti, kontaktují toho dopravce místního, ten řekne něco jako stylem, buď je zažavuje, nebo řekne, že s tím něco udělá, neudělá nic, anebo s tím něco udělá, ale to něco za rok najdou další zranitelnost. Takže tahle přednáška obsahuje i Flipper a jinak je to jako celkem zábavný, jak to tam funguje, protože všechny karty používají MyFair Classic a všechny mají stejné heslo. A to heslo je známý, protože prostě líklo, že jo, nebo ho někdo zjistil těma zranitelnostma. Takže pokud máte půl hodiny, tak doporučuji, pak bude link ve slidech. Tady je znova vidět ten slovníkový útok. Ono to, tím, že tam těch klíčů je víc, tak to trvá docela dlouho, protože se to zkouší různé kombinace. Tahle karta teda byla prázdná, takže to prošlo celkem rychle, protože ty nuly tam fungovaly, jinak by to mohlo trvat díl. To byl slovníkový útok, ale existuje útok i proti tomu Crypto 1, protože jedna ze zranitelností toho algoritmu je, že vy jste schopný na základě nonců, který ta čtečka posílá na začátku komunikace, tak když jich nazbíráte dost, tak jste schopný dopočítat ten klíč, což je jako dost fatální problém. Nicméně, teda těch nonců vám stačí zhruba 10, takže to moc není, ale už je to jako výpočetně náročnější, takže na Flipperovi to nedopočítáte, no ale Flipper má Bluetooth, že jo, takže to jako v telefon je výkonej většinou dost, takže Flipper použijete na to, abyste nazbírali ty nonci, no a pak řeknete aplikaci v telefonu, hele, spočítej mi ty klíče. Takže MyFair Classic už má tu komunikaci šifrovanou, což je jako, to je dobrý, že jo, ale je to nějaký jako proprietární protokol a to je špatný.
Fascinující je, že když se kouknete, kdy vznikal DES nebo AS a tyhle algoritmy, tak AS v té době nebyl, ale DES a Triple DES už v té době byl, takže nevím, proč se jako rozhodli si vymyslet tady tenhle ten svůj algoritmus, ale hold to udělali a zvolili na security by obscurity a moc se jim to nevyplatilo. Takže zase obligátní otázka, jak to můžeme vylepšit. Že jo? Takže ideální je nepoužívat nějaký proprietární algoritmy, ale použít něco jako standardního. Takže existuje zase novější brážka MyFairu Classic, MyFair DESFire. Zase opět platí, že to je ta ISO 14443 karta. Komunikuje to na té nižší úrovni úplně stejně jako všechno, co jsme doteď viděli. Ale je to jako mnohem složitější karta a hlavně protože je to jakoby vlajková loď, tak se ji snaží mnohem jako víc aktualizovat, takže dnes máme MyFair DESFire EV3, což je vlastně čtvrtá generace. Ta první generace měla nějaký problémy na zranitelnosti na útoky postranními kanály, to třeba ta EV1 odstranila, postupně se tam jako přidávají vždycky nějaké věci, jak to udělat bezpečnější, podle toho, jaký se tam najdou zranitelnosti. Byť to možná z názvu nevypadá, tak jmenuje se to DESFire, tak to ale podporuje AS, už od té verze EV1. Ta úplně původní DESFire byla fakt postavená nad algoritmem DES nebo Triple DES a všechny ty novější podporují i AS. DESFire funguje tak, že je zpětně kompatibilní, nicméně to, který algoritmus se použije, je uložený u toho klíče v té kartě, takže tam nejde jako úplně snadno udělat downgrade a tak, že byste ho donutili jako nepoužít AS, ale něco jiného. A ten AS se tam dá použít jak pro tu autentizaci s tou kartou, tak pro tu komunikaci potom, takže ta komunikace je pak šifrovaná. Trochu nevýhoda je, že DESFire je furt pod NDAčkem, takže když se kouknete na datasheet zkrácený, který najdete na webu, tak má asi 300 stránek, a když se dostanete k tomu NDAčkovýmu, tak ten má skoro 400. Takže nevím, mně se spíš líbí ten přístup, že ta bezpečnost by měla jako záviset na tom, že ty klíče jsou tajný, ne že je tajná ta implementace, ale hold to tak ne všude funguje. No. Ta komunikace nebo ta autentizace funguje na principu vzájemné autentizace, to třeba podobný princip funguje u SSHčka nebo různých jiných protokolů a v zásadě využívá to symetrickou kryptografii, takže jak ta čtečka, tak ta karta mají nějaký sdílené tajemství, nějaký klíč. A problém je, jak vymyslet algoritmus, kterým si ty obě strany vzájemně ověří, že ten klíč je stejný, ale zároveň, abyste ten klíč neposlali nikdy tím vzduchem, protože ten vzduch není jakoby chráněný na začátku, když se autentizujete. Takže tady to funguje zhruba tak, jako hodně zjednodušeně, že vlastně každá ta strana si vygeneruje nějaký náhodný data, ty zašifruje tím klíčem, pošle té protistraně, ta protistrana to rozšifruje, něco tam změní a pošle to zpátky. Že vlastně udělá se to vzájemně, takže každá ta strana ve finále zjistí, nebo si ověří, že ta protistrana má ten samý klíč, co mají oni, a v tu chvíli jako jste se ověřili a vzájemně navíc jste si vyměnili něco, co se dá pak používat jako session klíč té další komunikace a můžete tím ochránit tu komunikaci. Takže takhle zhruba funguje DESFire a z toho je vám jasný, že ten útok, kdy Flipper říkal, ahoj, já jsem karta, pošli mi to heslo, tak tady nebude fungovat. A pokud tam nebude nějaká jiná zranitelnost, nebo se neukáže, že AS má v sobě nějakou chybu, tak vlastně Flipper je na tohle krátkej a nic moc s tím neuděláte. Takže a tímhle stylem pak vlastně všechny ty bezpečnější karty fungují. Dokonce existuje MyFair Ultralight AS, což je furt ten nejlevnější Ultralight, ale je to jako novější varianta, která už umí tu AS autentizaci. Takže ve chvíli, kdybyste měli ten MyFair Ultralight AS, tak ta vzájemná autentizace tam je podobná a v tu chvíli jako Flipper už ten útok, co jsme si popsali, udělat nemůže. Nicméně
furt je to jako symetrická kryptografie, že jo? Tak je otázka, jestli bychom to zase nemohli nějak vylepšit. Tak já jsem si vzal jako příklad FIDO. Já nevím, kdo z vás má YubiKey? To je docela slušný, ale tak v téhle aule by se to asi dalo čekat. Tak v tom FIDO standardu tak je i podpora pro NFC. FIDO ve zkratce funguje tak, že vlastně na tom tokenu máte uložený privátní klíč, nebo teda ten token si ho sám vygeneroval a nikomu ho nikdy neřekne, ani kdybyste ho rozřezali a zkoumali mikroskopem a podobně, tak je to jako hardwareově navržen tak, aby ten privátní klíč z toho nešel vyndat ven. Ale veřejný klíč je jako veřejný, že jo? Takže ho můžete třeba říct tomu přístupovýho systému. A ta autentizace pak funguje tak, ne že by tam bylo nějaký jako symetrický heslo, ale ta čtečka vygeneruje nějakou challenge, pošle to tomu tokenu, ten to podepíše tím privátním klíčem a vrátí to zpátky té čtečce. A ta čtečka, protože je to asymetrická kryptografie, nebo na základě veřejného a privátního klíče, tak může vzít ten veřejný klíč a ověřit si, že to podepsal skutečně ten, kdo zná ten privátní klíč, což v tomto případě je ten token a nikdo jiný ho znát nemůže. FIDO je jako příklad, který jsem si vzal, protože ho pravděpodobně mnoho z vás má, nicméně na tomhletom principu funguje fůra jiných karet. Třeba to PIV, si teď nespomenu, co je ta zkratka, ale to je americký standard, který musí používat státní instituce. Takže vlastně všichni zaměstnanci, různý, já nevím, FBI a podobně, tak mají karty, které na tomhle principu fungují. Můžete mít Jacob, což je smart karta, nebo Java card, takže pokud máte Teslu, tak tam, myslím, se dá otvírat dveře kartou a tahle ta karta je Jacob, ve který je implementovaný podobný algoritmus. To, že Flipper umí otevřít ten nabíjecí port bezdrátově, co taky různě bylo populární, tak to je kvůli tomu, že to otvírání toho portu je jako z pohledu bezpečnosti toho auta je to naprosto nedůležitý a je to tam kvůli tomu, aby vy, když vyndáte ten nabíjecí kabel ze stojanu a jdete k tomu autu, tak aby to auto vám to rovnou otevřelo, nemuseli jste to někde řešit. Takže každý ten stojan vlastně může tady ten signál poslat, aby auto otevřelo ten port. No a pokud si to nahrajete, tak to můžete s tím Flipperem taky odvysílat. Takže to otvírání toho portu vůbec nesouvisí s tím, jestli jste schopni otevřít dveře a s tím autem odjet nebo ne. No teď jako, co říct závěrem, že jo. Flipper dělá hodně věcí, ale není to prostě žádná magická hůlka. To, co jsme si tady popsali, ty útoky, tak většinou jsou na technologie, které jsou 20-30 let starý a jsou dávno jako prolomený ne Flipperem, ale protože na tom byla fůra výzkumu už předtím. To, co udělal Flipper, je, že některé ty útoky jakoby zpřístupnil, řekněme, laický veřejnosti, ale to se děje s jakýmkoliv útokem. Prostě je známý, že cena nějakého útoku na něco s časem klesá. A teď je jenom otázka, jako kam až to dosáhne a kdy si vy jako třeba ten, kdo má ten přístupový systém, řeknete, teď už je ta cena tak nízká, že to fakt musím vyměnit za něco moderního. Flipper se dá použít i na fůru jiných jakoby útoků, třeba protože tady ze zhora jsou nějaký piny, takže pokud jste bastýři, jak si tam můžete něco připojovat, tak třeba u karet od firmy HID to funguje tak, že tam je taky symetrická kryptografie, ale ten klíč, který má ta čtečka, tak to nemá uložený někde v procesoru, ale je tam smart karta v té čtečce. A ta smart karta řeší tu komunikaci, to šifrování té komunikace. Ta čtečka samotná, ten procesor, co je v té čtečce, vlastně ty klíče nezná. Takže pokud byste tu čtečku urvali ze zdi, že jo, vyčetli flash paměť třeba toho procesoru, tak vám to jako k těm klíčům nedopomůže. No ale tu SIM kartu z toho, nebo smart kartu, to vypadá jako SIM karta, že jo, tak pro Flipper existuje taková destička, kterou takhle nasadíte a tam jsou sloty na dvě SIM karty, vypadá to jako sloty na dva SIM karty, kam tuhle kartu můžete zasunout a pak vám Flipper umí číst i ty šifrované karty. Neumí je emulovat, ale pokud ta čtečka třeba umí jako kvůli zpětné kompatibilitě nějaký starší technologie, tak Flipper vyčte tu šifrovanou kartu,
řekne, tak já to zkusím jako nějakou 30 let starou technologii odvysílat, jestli to otevře dveře. A pokud ta čtečka je jako, má tu zpětnou kompatibilitu, tak vám to může pomoct. Takže můžete tím udělat downgrade a tak na tu technologii. Nicméně to už není takový to, že to najdete v menu a potvrdíte enterem, ale už to znamená trochu jako víc práce. No a tím pádem jako tam, kde na tom záleží, tak byste měli používat aktuální technologie, že jo? To platí i pro mechanické zámky. Pokud máte 50 let starou fabku, tak a přijde vám tam nějaký někdo, kdo umí vyháčkovat ten zámek, lockpicker, tak u té 40 let staré fabky bude mít mnohem snazší práci než s nějakým novým moderní vložkou. Ale zamyslete se nad tím, jestli to má smysl, že jo? Protože pokud chcete mít šifrovanou kartu na skleněné dveře vchodové do paneláku, tak to je možná opravdu overkill a stačí vám ta jednoduchá karta. Na druhou stranu, tam, kde na tom záleží, tak pravděpodobně ta RFID není jediným zabezpečením, že tam být nějaký alarm, kamerový systém a podobně. Takže to, co jsem vám říkal, neberte tak jako úplně depresivně, že všechno je děravý dneska, není to tak, ale většinou to RFID není to jediné, co zabezpečuje třeba tu budovu. Tak jo, to je ode mě všechno. Děkuju za pozornost a jestli máte nějaké dotazy... Děkujem, to byla moc pěkná přednáška, hlavně se mi líbily ty slajdy, jak se to tam celé hýbalo, to bylo moc pěkné. A máme tady první dotaz. Ahoj, já bych se rád zeptal na použití bezkontaktních karet v těch dopravních systémech. Jo, jsou většinou systémy, kde třeba na té kartě je uložený nějaký kredit a většinou ty systémy mají více dopravců zapojených. Mě by zajímalo, jestli je tohle takovýhle systém nějak možný udělat, aniž by ty dopravci museli vlastně sdílet nějak tu databázi klíčů a ten derivační algoritmus, protože vlastně všichni musí být schopni zapisovat do stejné paměti, kde je uložený ten kredit na té kartě, jestli tomu dobře rozumím. Myslíš, jakoby, že i ten kredit je sdílený, ne, že by měl jednu kartu a každý by měl svůj systém. Já mám jednu čipovou kartu, kterou můžu jezdit po celé zemi a mám na ní nějaké peníze uložené a můžu s ním platit u každého dopravce, který jsou různý, mají různé technologie. Tak jestli taková věc vlastně jde vyřešit, nebo jediné řešení je, že prostě musí být nějaká tajná databáze, kde vlastně si mezi sebou sdílí, jaká hesla se používají pro té karty. Já bych... Víš, co je to za technologii? Infineon SLE66. Jo. Jako, když to vemeš, že to bude postaven třeba na tom Desfireu nebo něco takového, tak bych spíš hádal, že ty klíče budou mít do nějaký míry sdílený, ale budou mít třeba sdílený klíč, že tam se dá omezit, k čemu se ten klíč dá použít. Takže třeba ten klíč, který ti ten kredit umožňuje snižovat, tak ten třeba sdílíš, ale ten, který ti umožňuje to jako zpátky zvyšovat, tak ten si jako držíš víc pod pokličkou. A nebo to může být opravdu nějaká jako smart karta, do které jsi schopný dostat nějaký Java jako kód reálný, který třeba tam použije nějakou asymetrickou kryptografii, mají nějaký server, oproti kterému se to ověřuje a podobně. Třeba ve Francii je nějaký systém pro přístupy, který umožňuje přístup třeba do paneláku hasičům, když hoří, a ten právě funguje tímhle tím stylem, že je to vlastně jako smart karta a mají napsanou vlastní aplikaci, která používá PKI docela dost drsným způsobem. Já dovedu si představit, že něco takového tam je, ale třeba s Desfirem nebo s MyFair Classic a podobně, tak tam je to omezený jenom tím, k čemu ten klíč můžeš použít. U Desfiru teda bych doplnil, tak proč jsem se ptal na to, jestli mají ten kredit sdílený nebo ne, tak Desfire je vymyšlený tak, že tam jsou nějaké jako aplikace. Ta aplikace neberte jako kód, který by se tam vykonával. Je to spíš jako application z toho anglického významu. A můžete mít na jedné kartě třeba lítačku, kartičku do knihovny, kartičku, já nevím, na MHD, do vlaku a podobně. Ty aplikace mají každá jiný klíče a navzájem o sobě neví. Že to třeba udělat jde, ale není to jako, že by si tam mohl napsat, co tě napadne. No. Děkujem. Další dotaz? Ahoj, já bych měl dotaz k tomu, co jste právě řekl. Jestli je ASIC právě touhle kartou, která má oddělen sektory, nebo jestli je prostě jedno ID ASICu a
na to je navázané úplně všechno, co s ním komunikuje. Díky. Když jsem nastupoval do prváku, tak jsme dostávali ISIC, že studoval jsem tady v Davicích, tak ISIC byl My Fair Classic se všema těma děravostma, které tam byly, takže jako tak nějak vím, že používali derivaci klíčů a že tam byly uložen třeba jméno studenta, rodné číslo a nějaké tyhle ty věci, ale ne všichni to používají, jo, že některé systémy používají třeba jenom to IDčko a podobně. Novej ISIC, nevím od kterého roku, se vydává, už je Desfire a tam jako, těžko říct, tam je. Desfire může některé věci, tam můžete jakoby se rozhodnout, jestli budete tajit, že ta aplikace vůbec existuje, nebo třeba tu aplikaci jako přiznáte, takže si můžete vylistovat aplikace na té kartě, anebo můžete říct, že třeba je tam jeden soubor, který je ke čtení a zbytek vyžaduje klíč. A mám dojem, že u ISICu nebo třeba i u lítačky, tak to, že tam ta aplikace je, to je jako otevřená informace, ale co v té aplikaci je, už jako známý není, nebo veřejně. No. A jestli tam jsou nějaké další aplikace, které to o sobě neřeknou, to těžko říct. Dobře, dotaz. Než tam dojdu, já mám dotaz. Kolik stojí Flipper? Řádově. Před chvilkou to na stánku někdo hledal a myslím, že aktuální cena je něco kolem 7 000. Já mám otázku ohledom frekvenci. Ta nízká frekvence je 125 kHz, či podporuje i HDX, FTX? To jsou 134 kHz, já myslím. Myslíte technologie karet, nebo... No, zvířata jsou tak očipované. Jo, takhle, jo, podporuje. Ale tomu jsem se vůbec nevěnoval. A potom druhá otázka je ještě UHF štandard. UHF to nepodporuje, na to byste potřebovali jinou čtečku. Jakoby je tam ten subgigahertzový rádio, ale na UHF se použít nedá. Tak jo. Tak moc děkujeme.